Zdravím lidi, tady je Duchoš a vítám vás u dalšího dílu ze série Českých králů. Dnes se podíváme na krále Václava IV. Udělejte si pohodlí a jdem se ponořit do historie. Král Václav IV. Narodil se dne 26. února roku 1361 v Norimberku a zemřel 16. srpna roku 1419 na Novém hradě u Konoratic. Narodil se do rodu Lucemburku, rodičům Karla IV. A Anny Svídnické. V roce 1378 až 1419 vládl jako český král a mezi lety 1376 až 1400 byl rovněž římským králem. Než se definitivně oženil, byl mnohokrát svým otcem zasnubován s různými panovnicemi. Nakonec se oženil s Johanou Bavorskou. Sňatek se uskutečnil dne 29. září roku 1370 v Norimberku. Dne 15. června roku 1363, kdy bylo Václavovi pouze 2 roky, byl korunován Arnoštem z Pardubic jako český král. Avšak vlády se ujal až roku 1376. Václav byl 10. června roku 1376 zvolen za římského krále a byl 6. července 1376 v katedrále v Cáchách korunován za římského krále. Václav byl milovníkem zvěře a nechal v královské zahradě vybudovat lvinec. Kromě lvů zde bylo i mnoho jiných cizokrajných zvířat. Václav IV. Vydal příkaz, že každodenní strava pro šelmy se musí skládat z čerstvého masa a té nejlepší jakosti. Kromě těchto šelem nechal vybudovat oboru, kde choval jeleny, divoká prasata a zubry. Po smrti krále Karla IV. Se Václav jevil jako hodný následník svého otce. Zde se vyskytnul problém. Dvorských úřadů se ujali zástupci nižší šlechty. To zapříčinilo to, že tito šlechtici neměli pořádný rozhled ve vysoké politice evropských zemích. Co ovšem popudilo českou vysokou šlechtu bylo to, že se Václav začal více věnovat lovu a dívkám. Těmito svými aktivitami se stal v očích šlechty za krále, který nectil otcův odkaz a neřídil království tak, jak by se na krále slušelo. Střet Václava a šlechty roku 1397 vyvrcholil umučením Jana Spomuk, který byl později svatořečen na Jana Nepomuckého. Nejenom, že se mu bortila pevná půda pod nohama v Čechách, ale velice rychle se bortila půda pod nohama v říši. Říští knížata se začala bouřit kvůli nečinnosti. Roku 1383 byl na tlak francouzského dvora nucen upustit od plánované římské jízdy. V roce 1394 se spojila vysoká šlechta s moravským markrabětem Joštem Lucemburským a zahájila otevřený odpor vůči králi. Nejprve přednesli své požadavky a když jim nebylo vyhověno, zajali krále Václava IV. V králově dvoře a byl převezen do Horních Rakous. Jeho věznitelé ho drželi až do doby, kdy se Václavův bratr Jan Zhořelecký nerozhodl Václava osvobodit. To se i stalo. A tak se Václav ocitá na svobodě. Dne 19. března léta páně 1396 Václav nakonec přijal podmínky šlechty. Ta však neměla dost a tak se zbouřila znovu roku 1397. Tentokrát vtrhli na Karlštejn a pobyli 4 členy královské dvorní rady. V říši se mezitím začala tvořit rovněž koalice proti Václavovi. Požadovali řešení říšských problémů, církevní politiky, zejména v otázce papežského schizmatu, ale i jeho postoje vůči bratru Zikmundovi Lucemburskému, se kterým byl Václav v neustálých konfliktech. Od Václava se nedočkali nějak dobré odpovědi a skutečnost prosazování věcí, které slíbil, nedodržoval. Proto byl v roce 1400 sesazen z postu římského krále a probíhala nová volba na římského krále. Své sesazení Václav neuznával a používal titul římského krále i nadále. V roce 1402 byl zajat svým bratrem, králem uherským, Zikmundem Lucemburským a byl držen ve Vídni. Opět se mu podařilo utéci. V roce 1403 a ač nerad,
začal pomalu uznávat vyšší šlechtě jedno privilegium za druhým. Na konci 14. století vypukl mor a do českých zemích již pronikl a tak na počátku 15. století se morová pandemie rozmohla i zde, v zemích koruny české. To zapříčinilo ekonomickou nestabilitu celého království a to mělo za následek sociální rostoucí napětí a ceny potravin se rapidně zvětšily. Post římského krále nejprve obsadil jeho bratr Zikmund Lucemburský, avšak byl sesazen a novým římským králem se na krátkou chvíli stává Jošt Lucemburský. Ten byl ale roku 1411 zavražděn, pravděpodobně Zikmundem Lucemburským, jelikož příští římský král byl právě on, Zikmund Lucemburský. Václav měl k husitskému hnutí nejprve kladný vztah, avšak při jednání o odpustkách se z husity rozešel. Václava jeho sousedé, i vysoká šlechta, dokonce i jeho bratr Zikmund Lucemburský, žádali, aby se vyjádřil k otázce husitství a na jakou stranu se přidá. Václav se dokonce nezastal ani Jana Husa, který dne 6. července leta páně 1415. byl v Kostnici upálen. Ani toho nepřimělo se rozhodnout, na jakou stranu se přidat. Začal se více a více stranit politice a začal se stahovat do ústraní. Dokonce zpráva o pražské defenestraci ho zastihla kdesi v ústraní. To u něj vyvolalo mozkovou mrtvici či epileptický záchvat a dne 16. srpna roku 1419 umírá na Novém hradě u Kunratic. Hrad u Kunratic si nechal zbudovat k odpočinku od starostí. Jeho druhá manželka Žofie ho nechala pohřbít v hrobce na Zbraslavi. Během husitských válek vyplenili klášter na Zbraslavi a ostatky krále Václava IV. Byly znectěny dne 10. srpna roku 1420. Tábory se vlámaly i do hrobky královské a vyňavše tělo krále Václava IV. Z rakve tropili s ním žerty ohavné, aby pozdě na noc opilí vínem klášterním s trofémy rozbitých obrazů a mnišských kápí vraceli se do Prahy. Josef Pekař. Teprve roku 1424 byly jeho ostatky převezeny do svatovícké katedrály a zde slavnostně pohřbeny po boku Karla IV. Václav IV. Umírá bez mužského potomka a tak se vlády v Českém království ujímá jeho bratr Zikmund Lucemburský. Neplodná manželství byla tak říkajíc rodovou indispozicí Lucemburku. Králův strýc Václav Lucemburský zemřel bez legitimních potomků, stejně jako Václavovy sestry Markéta, Kateřina, Alžběta a anglická královna Anna. Václavovi moravští bratranci, jako byl Jošt Moravský a Prokop Lucemburský, a rovněž děti neměli. Další členové rodu, jako například Jan Zhořelecký a Zikmund Lucemburský, měli každý pouze po jedné legitimní dceři. Také Václavova sestra Markéta měla jen jednu dceru. Někteří mužští příslušníci rodu Lucemburku však zanechali početné potomky z levého boku, takzvané levobočky. Problémy, které nakonec vedly až k vypuknutí husitských válek, byly způsobeny společenskými i klimatickými změnami v Evropě a začaly už v posledních letech vlády Karla IV. Václav IV. Si byl vědom svých neúspěchů a neměl zájem na svém dvoře podporovat kronikářství. Jeho současník, brabantský kronikář a diplomat Edmund de Dinter, se kterým se osobně setkal, ho popisuje jako výborného společníka, moudrého a zdvořilého knížete, zdůrazňuje i jeho vzdělanost, sečtělost a znalost cizích jazyků. Václav IV. Nechal vytvořit Bibli Václava IV. Byl také doposavat nejdéle vládnoucím českým panovníkem a překonán byl teprve o 100 let později králem Vladislavem II. Jagellonským. V době jeho vlády byly dokončeny mnohé významné stavby, které byly v době smrti Karla IV. Pouze rozestavěny. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, sdílejte, odebírejte, lajkujte, komentujte a v příštím díle ze série Českých králů se podíváme na Zikmunda Lucemburského.
posledního krále Českého království z rodu Lucemburku. Tak zatím naviděnou.